čertovku a jsme tam nikdo. Museli jsme uzavřít čertovku vzhledem k tomu, že sem budou najíždět kamiony se zátarasama. Vzadu na kampě úřadu vlády už pomalu stoupla voda, takže z tohoto důvodu jsme to museli uzavřít. V tuto chvíli je průtok vody asi 1650 kubických metrů za sekundu. Byl vyhlášen povodňový stupeň a probíhá stavení zábran a samozřejmě míst, které jsou určeny k evakuaci, jako třeba nemocnice na Františku, tak tam začne probíhat evakuace večer. Tak počítáme s tím, že ta kulminace by měla být zhruba zítra v poledne a měla by se pohybovat někde okolo 2800 až maximálně 3000 kubíků za sekundu. Zákaz vjezdu, zákaz vstupu, a protože to bude stoupat a bude to akorát horší, jo? Protože de facto my uzavřeme, tady se je zbytečný ten momentě, my uzavřeme tu lávku doleva, tak se vlastně odřízne jakoby ten vchod sem tady k tomu rybářskému domku, jo? Takže já zavolám tajemníkovi, ať to nějakým způsobem postupně v týdálem koordinuje, jo? V tuto chvíli plánuju pouze na nejbližších 20 minut, a to je uzavření celého ostrova Kampa, tak, aby turisti, povodňoví a návštěvníci nebránili hasičům a záchranářům práci. Nemocnice na Františku, kdyby mohla být hotová ta evakuace? To ještě večer, pardon. Jo, takže tady zavřít, jo? Pánové, takže tohle to všechno vyhná, protože tam už se to zavře a akorát tam překážej. Jo, tam někdo je, jo? No, asi tam ještě tam, lidi, no, takže vrání. Prostě ven už dolů nikdo, jo? Dobrý, takže pána od policie mám. Bylo by v podstatě asi bylo jednodušší, kdybyste to zavřeli tady, protože není důvod, aby tam někdo lézl. No, a tam, jak jsme se domluvili s tím, že se to udělá podél, a samozřejmě já jsem rozhodnutý, že i do večera uzavřem kampu celou, to znamená potom by se to zavřelo takhle, ale to bude až ten poslední stupeň. Jo? Dobře. Děkuji.